ještě v týdnu jsem si říkal, že na můj vkus padá nějak málo gólů na naše přípravné utkání, tak jsme ten průměr trošičku zvedli. Ale jinak zápas hodnotím jako velice kvalitní, že myslím si, že oba týmy chtěli hrát fotbal, bylo to hodně běhavý. A řekl bych, že oproti minulému týdnu už to bylo taky trošku kontaktnější, kdy tam bylo i docela dost soubojů, což si myslím, že pro nás jedině dobře, aby jsme se na to připravili. A asi jako vyrovnaný zápas, no, nakonec jsme to v poslední minutě prohráli ze standardky, ale jako ten výsledek asi řekněme, že je druhořadý, ale spíš mě mrzelo, že jsme tam měli pasáže, které byly takový hodně hluchý, kdy jsme hráli v nízkém tempu, nepresovali jsme a vlastně až ke konci se kluci trošku jakoby zdravě naštvali a snažili se trošku běhat a tam už jsme měli docela velký tlak, z kterého jsme paradoxně dostali gól na 3-2, takže když bych to měl shrnout, fakt dobrý zápas a dneska i kluci hráli trošičku větší minutáž, takže to ten účel určitě splnilo. Důraz určitě bude rozhodovat i v té sezóně, to jsme si už vyzkoušeli teď celý podzim, takže je určitě dobře, když se s tím potkáme i v přípravě a bylo vidět, že soupeř prostě má něco odkopáno v divizi a tak se tam ty zápasy prostě hrajou, kdy tam se musí podstoupit nějaký souboj. Ale jako myslím si, že jsme se s tím docela poradili, akorát prostě nám to vždycky jako maličko trvá, než se do toho dostaneme, než sepneme a přijde mi, že tu iniciativu bychom daleko víc měli prostě držet a snažit se o ní a snažit se jí převzít a máme ještě týden na to, aby jsme se nějak jakoby dobře připravili generálku s Kopaninou, takže jsem rád, že se to v tom zápase objevilo a jsem rád, že se s tím kluci museli nějak vyrovnat a teď je jenom zase na nás, co si z toho vezmeme a jak se poučíme. No, asi se tam sešlo víc věcí, určitě bylo znát, že soupeř trošku prostřídal, asi jako bylo očividný, že ta kvalita najednou trošičku jakoby opadla, na stranu druhou bych řekl, že my jsme se trošku jakoby naštvali, začali jsme víc běhat, začali jsme se trošku zpevňovat do těch soubojů, z toho pramenil pak ten tlak, který jsme měli, bohužel je smutný, že vlastně ke konci, když jsme ten tlak měli paradoxně velký, tak jsme ten gól dostali, ale říkám, je to poučení teď v přípravě, určitě nás to bude bolet méně než v mistrovských zápasech. Aktuálně nás trénuje hodně, tak určitě chceme to zatížení nějak prostě rozložit a nechci, aby kluci už hráli ty poločasy, takže ten zápas s Chlupicema se určitě jakoby nabízel jako další prostě, aby jsme to zatížení rozložili, protože když jsme ty přípravní utkání plánovali, tak jsme samozřejmě nepočítali s tím, že se furt budeme držet v takhle vysokém počtu. Jsou to příjemnější starosti, než kdyby nás bylo málo, takže určitě jsem rád, že nám Chlupice vyšli vstříc a ty další kluky vytížíme. No a jak říkám, čeká nás Kopanina, kde tu zátěž zase rozložíme, takže v sezóně pak se tolik střídat samozřejmě nedá, takže teď je dobrý, že si kluci zvykají na to, že odehrajou určitě víc než třeba poločas.